Zdravím Kennyho, zdravím Vénu, zdravím Mirku, zdravím všechny. Každý kolem by chtěl psát text. Problém je v tom, že nemají skills. Vidím to všude i v našem městě, 1 z 20 na to má koule. Vidím to všude i v našem hůdu. Denně mi píšou na Facebooku, na netu, jak by chtěli nahrávat. Děcka mají spolu, ale tu poznám. Stává se to, že děcka nahrávají, píšou texty, neposlouchají. Když poslouchají, jedou hovna. Tak co mám dělat, na co se zvedat? Tvůj hud je místní sídliště a tam prý je den tvrdý masl. Každý můj člověk tě má upíček, kápej konečně, co jsi to vkazil. Napiš text a pošle mi ho. Sorry vole, nepřečtu ho, nahraj hovna a pošle mi je. Sorry vole, nepustím je, chceš nejlepší beat, ty ocas. Sorry vole, nesežeru ti ho, chceš dílu Lords Records, ha. Hovno, co? Hovno, nedám ti hlášu lidi, když se nech tvůj tvorby kámo. Tak ty mě můžeš říkat kámo. Do té doby jsi ty pro mě nikdo a stále nikdo. Měl by se víc snažit a nejen kvůli to. Podělení byl pro tebe je ta pistoha. Čím že to je ty nulo? Čím to tebe dobrý text se napíše, New Era za tebe nejít nesežene. Měl by se zamyslet i bez mozku, že takhle to dál prostě nejde. Nejlepší prolas a nejlepší táčka, tady dohromady na týkačky na mic, který půjde na 2 kila. Žijme to tady, napiš text a pošle mi ho. Sorry vole, nepřečtu ho. Nepustím je, chceš nejlepší beat, ty ocas. Sorry vole, neseženu ti ho, chceš díl u Lords Records, ha. Oh no, jsou to hajzlu, tohle je.